Tánky na dobrou noc. Není jistě sporu o tom, že základní charakteristiky jednotlivých etnik, národů, civilizací i jejich příslušníků jsou spoluvytvářeny dějinami, tedy souhrnem kolektivních zkušeností na schromážděných za staletí. Co tedy charakterizuje nás, Evropany? V podstatné míře je jistě aktivita zacílená k sebeuskutečnění, ke společenskému uplatnění, k účelnému fungování. Je tedy podmíněna vůlí a směřuje jaksi k bodu jedna. K jedinci beze zbytku obsaženému v jeho činu. To je jistě plodná základna pro společensky prospěšnou činnost, ale taky se může stát i semeništěm všemožných neuroz. Tak, jak vznikají z napětí a srážky osobních ambicí s reálnými možnostmi jejich uskutečnění. Měřeno tímto evropským metrem směřují taoističtí skrytí mudrci staré Číny spíše k bodu nula. Nejde jim o vnější expanzi vlastního já, ale o rozšíření jeho vnitřních možností a perspektiv. A tím, jak člověka tím zpětným protipohybem vracejí k podstatám, vyvazují jej z pouhé účelnosti, vyvažují jej. Nabízejí mu spíš svobodu spontánního životního proudu než ucelený systém návodu a rad pragmaticky dravou chytrost nahrazují zříkavou moudrostí, která vede k umění žít v souladu se zákony přírody. Zarozumovost, která od reality života oddaluje, dosazují pravou rozumnost. Nepředstírají sílu, vědí o slabosti člověka, kterého jen činí odolnějším. Pod složitostí jevu umějí zahlednout základní podstatu bytí, kterým je Tao. Skrze jednotlivost je tu vidět na celek, skrze celek na jednotlivinu. Krása, pravda a dobro se v Tao prostupuje stejně jako filozofie s poezí a o ním uměním žít. Tak je tomu v čínské poezii i výtvarném umění, které sdílí cestu zvanou Tao. Jistě nemůžeme se bez rizika snobismu přestěhovat do jiných dějin a tradic, ale přesto. Prospěch, který nám kine vstoupíme-li za Laodzem do krajiny básnické meditace, není jistě vyčíslitelný žádnou sumou. Zobrazí se však v jemnější vnímavosti, v hlubším porozumění zákonům přírody života. Nechce se mi použít slov ekologický a etický, ale obojí je právě v Tao ukryto podstatně a základně. Tao, co se dá povědět, už není to Tao. Jméno, co se dá jmenovat, už není to jméno. Nebo v nebytí jména je počátek nebe a země. A bytí jména je matka všech věcí. Proto nahlédnem do jeho tajemství, když o ně nestojíme a zhlédneme jenom vnějšek, když se po něm pídíme. Jsou dvě různá jména toho, co ze stejného vlastně vzešlo, co schodně nazvem Prvopočátek a prvopočátek prvopočátku to je brána k veškerému tajemství. Nebe je neskonalé, země věčně tvá. Nebe a země jsou věčné, jsou neskonalé, jak nežijí pro sebe samé. Proto mají schopnost dlouhého života. Proto světec staví se dozadu, i když je vpředu, staví se mimo, i když je v tom. Jen protože nemá soukromí, může se jeho soukromí opravdu naplnit. Lidé jsou celí bez sebe přízní jako nemilostí. Postavení nás bolí jako naše tělo. Co to znamená, že jsou lidé bez sebe stejně přízní jako nemilostí? Přízeň se prokazuje dolů a ti, kdo ji dosáhnou, jsou celí bez sebe. A ti, kdo ji právě ztratili, jsou také celí bez sebe. Což znamená, že jsou lidé bez sebe stejně přízní jako nemilostí? Co to znamená, že nás naše postavení bolí jako naše tělo? Cítíme mnohou bolest od toho, že máme tělo. Neboť kdybychom ji neměli, jakou bychom mohli cítit bolest? Proto tomu, kdo cení svět, jak své tělo, může být tento svět svěřen. Tomu, kdo miluje celý svět, jak sebe sama, může být svět vložen do rukou. Kdo stoupá si na špičky, nestojí pevně. Ten, kdo se rozkročí, nejde. Ten, kdo na sebe sama hledí, nic nevyzařuje. Kdo sám sobě přitakává, nezřetelný je. Ten, kdo se chválí, nic nevykoná. Ten, kdo je pišný, nikoho nepřekoná. O tom, jak se má k Tao Můžeme říci, přes míru se krmí, přes míru se činí, to si každý oškliví. A proto ten, kdo je v Tao, ten na tom netrvá. Kdo umí chodit, nezanechá stop. Kdo umí mluvit, nedopustí se chyb. Kdo umí sčítat, nepotřebuje počítadlo. Kdo umí zavřít, bez zámku, bez závor, nedá otevřít. Kdo umí spoutat, bez provazu, bez uzlů, nepustí. Z té příčiny. Světec, kterému dáno je, že umí spasit lidi, neopovrhuje proto lidmi. Světec, kterému dáno je, že umí pomáhat všem, neopovrhuje proto těmi bytostmi a věcmi. Tomu se říká skrytá osvícenost. Proto je ten, kdo umí, učitelem toho, kdo neumí, a ten, kdo neumí, je potřebou toho, kdo umí. Kdo si neváží svého učitele, kdo nemiluje, co je mu potřebou, velice bloudí přes všechno vědění. Tomu říkám nejdůležitější umění. Kdo nakládá se světem, chtě jeho získat, vidím, že neuspěje. Nebo je svět nádoba magická, s níž takto nakládat nelze. A kdo s ní tak nakládá, prohraje. A kdyby se jí i zmocnil, ztratí ji. Tak jedni jí jdou, jiní je následují. Jedni zhluboka dýší, jiní popadají dech. Jedni sílí, jiní slábnou. Jedni na sebe berou, jiní se překočují. Proto se světec vzdává nemírnosti, vzdává výstřednosti, vzdává povýšení. Kdykoliv se lidé přestanou hrozit moci, veliká moc přijde k ním. Neobmezujte, v čem se přebývá. A nezhrdejte, čím se žije. Neboť jen nebudete-li zhrdat, nebudete zrzeni. A proto světec sám sebe zná a neukazuje se. Má sebe rád a nevyvyšuje se. To druhé odmítá, aby si prvé udržel.